dnešního zastupitelstva jsou omluveni kolega Mach, kolega Rudolf, kolega Gregor, kolegyně Černá a kolegyně Moravíková. Později přijde kolega Klepáček. Všechny materiály byly zastupitelům zaslány včas, byly vyvěseny na úřadu gesce. Jinak upozorňuji, že z dnešního jednání je pořizován záznam, videozáznam, audiozáznam, takže byste měli vědět, že podle paragrafu článku 6 zákona o GDPR se jedná o oprávněný zájem. Můžeme přistoupit k dalšímu bodu, což je bod 2, a to je volba návrhové komise. Chci se zeptat kolegy Krále a kolegy Jelínka, zda budou ochotní být než členové návrhové komise. Ano, souhlasím. Ano, taky souhlasím. Děkuji, takže můžeme přejít k dalšímu bodu, což je schválení programu zastupitelstva. Pokud má někdo nějakou doplňující bod, prosím, otevírám tomu bodu diskuzi. Vidím, že se nikdo nehlásí, poprosím tedy návrhovou komisi o znění usnesení. Aha, pardon, tak ještě chcem upozornit, že byly přidané 2 body, 30-31, máte materiály na stole. Takže program jednání je rozšířen ještě o tyto 2 body. Tak, poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Aše po projednání schvaluje program 14. jednání zastupitelstva města ze dne 18.12.2024. Děkuji, můžeme přistoupit k hlasování. Nemám pana Staňka už teď. Tak můžeme hlasovat. Tak, prosím o zneplatnění hlasování a zalogování paní radní Flaškové. Tady u nás je přihlášená, koukám. Už taky. Tak prosím znovu o hlasování. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Můžeme přistoupit k bodu číslo 4, což je jmenování ověřovatelů zápisu. Navrhuji kolegu Hegedě a kolegu Komu a prosím o to, zda souhlasí. Souhlasí? Souhlasí? Kolega Koma? Souhlasí. Děkuji, poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města bere na vědomí jmenování ověřovatelů zápisu ze 18.12.24. Děkuji, můžeme hlasovat. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 5, ověření zápisů z minulé schůze zastupitelstva. Poprosím o vyjádření kolegyni Hlaváč, Šárka, Kokořová. A kolega Jurák. Hlava
Ano, děkuji. Poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu ověřovatelů zápisu ze dne 23.10.24. Děkuji, můžeme přistoupit k hlasování. Ještě Hlaváčko Kořová se. Usnesení bylo přijato. Můžeme přejít k bodu číslo 6, což je informace Policie České republiky o bezpečnostní situaci ve městě. Poprosím pana ředitele Krátkého, jestli tu je. Ano. Jsem nadporučík Zdeněk Krátký a v současné době jsem vedoucím obvodního oddělení policie v Aši. Dovolte mi, abych vás seznámil s činností obvodního oddělení a vybranými ukazateli a výslednosti činnosti za období od 1. ledna. Jsem trošku blíž tomu mikrofonu, kvůli záznamu, děkuji. Od 1. ledna 2024 do 30. listopadu 2024. Úkoly a činnosti obvodního oddělení byly a dále budou zajišťovány policisty prvosledových hlídek, policisty vykonávající běžnou hlídkovou činnost a policisty dokumentační skupiny, kteří zpracovávají trestní spisy, ale zároveň zajišťují také běžný výkon služby v obvodním oddělení až. Tak, kromě běžného výkonu služby zajišťovali policisté obvodního oddělení společný výkon služby s policisty z Německa, výkon služby na železnici a účastnili se vyhlašovaných dopravních akcí. Občané se na obvodní oddělení obraceli a stále obrací se širokým spektrem problémů. Bohužel ne všechny problémy jsme příslušní řešit a policie také není příslušná řešit. U oznámení týkajících se pracovně právních vztahů, řešení některých otázek nájemních vztahů, reklamace výrobků a služeb nebo stížnosti na postup jiných orgánů a organizací. Policisté obvodního oddělení nejsou jediným útvarem, který v letošním roce dohlížel na veřejný pořádek a bezpečnost občanů. Výkon služby je také zajišťován policisty dopravního inspektorátu CHEP, policisty odboru cizinecké policie a policisty odboru služby dopravní policie krajského ředitelství. Současný personální stav je 20 policistů. Za účelem zvýšení pocitu bezpečí občanů a za účelem posílení výkonu služby a viditelné přítomnosti policie ve městě byl personální stav v průběhu roku 2024 opakovaně v pravidelných turnusech posilován o 3 až 5 policistů z krajského ředitelství policie Královéhradeckého a Plzeňského kraje. V měsíci prosinec byla tato výpomoc dočasně zastavena a v lednu by měla být opět obnovena. Obvodní oddělení se aktivně podílí na zajištění bezpečnosti a spolupracuje s městskou policií, kdy v průběhu roku 2024 byl prováděn dohled nad kulturními a společenskými akcemi ve služebním obvodu OOP. Tak, na teritoriu OOP v Aši proběhlo od období začátku roku 2024 celkem 16 bezpečnostních opatření, do kterých byli policisté OOP až aktivně zařazeni. Co se týče ukazatelů na činnosti obvodního oddělení, v letošním roce jsme zaevidovali 264 trestních spisů oproti roku 2023, kdy jich bylo zaevidováno 332. Objasněno k 30. listopadu bylo 146 případů, což je 55% z celkového nápadu. Nejčastěji evidované trestné činy jsou krádeže v lopání, kterých bylo v letošním roce 64, oproti loňskému roku, kdy bylo 83. A krádeže prosté, kdy letos jich bylo 60, oproti loňskému roku, kdy bylo evidováno 74. V současné době evidujeme 45 případů kyberkriminality. Tak, na úseku přestupkového řízení v letošním roce bylo evidováno 1444 přestupků, z toho 859 v rámci bezpečnosti a plynulosti silničního provozu. Přestupků proti majetku evidujeme 345, přestupků proti veřejnému pořádku a občanskému soužití 225. Čísel jednacích, což jsou žádosti o doručení písemností, žádosti o prověrku pobytu nebo jiných užádání součástí o provedení jednotlivých úkonů evidujeme 1085. V letošním roce jsme provedli 16 926 kontrol osob a vozidel a bylo omezeno 114 osob na osobní svobodě, co se týká dodání do výkonu trestu, zatčení, zadržení. To by bylo vše. Děkuji, otevírám tomuto bodu diskusi. A kolega Šetečka.
Jestli jsem správně slyšel, 20 policistů je v současné době? Ano, 20. To je málo. Stále se ještě dá zajistit běžný výkon služby. Tak kolik je to podstav? Je to podstav 49%. Takže 19 policistů chybí? Ano, prosím. Děkuji, prosím, někdo další? Děkuji. Poprosím návrhovou komisi. Děkuji panu veliteli za zprávu. Poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města po projednání bere na vědomí informace Policie České republiky o bezpečnostní situaci ve městě. Můžeme hlasovat. Usnesení bylo přijato, děkuji. Tak, stejnou informaci poprosím velitele, ředitele městské policie o bezpečnostní situaci ve městě. Dobrý den, se Halo? Takže já to vezmu trošku z jiného soudku. Personální situace městské policie je výrazně lepší, jak personální situace Policie České republiky. Máme v současné době 12 strážníků, včetně mě. Teď 10.12. složil zkoušku strážníka nový strážník, který nastoupil a už se plně zapojil do výkonu služby. Oproti tomu teda máme dlouhodobou pracovní neschopnost kolegy Tučka, kde se předpokládá možná až 6 měsíců, jestli se vůbec vrátí. Mám tady poznámku. Přesto, že máme prakticky plný stav strážníků, tak ten stav strážníků je nedostatečný. Ku příkladu, srovnatelně velké město, jako je Chodov, 13 000 obyvatel, má strážníků 23, a co jsem se bavil s velitelem chodovských strážníků, tak je to i tak poměrně dost málo. Nicméně s těma 12 si poradíme, ty běžní úkony zajistíme, ale nejsme schopni zajišťovat něco opravdu extra navíc. V současné době, to pan starosto víte, je plánován odkup kamerového systému společnosti Iron Shield od pana Malého. Informoval jsem vás o tom, že k tomu odkupu dojde s největší určitostí v lednu 2025. Smlouva o provozu kamerového systému končí se na konci roku, nicméně s panem Malým máme dohodu o tom, jakým způsobem bude zajištěn provoz i v tom lednu, než dojde k tomu odkupu, a následně v roce 2025 dojde k reformě celého kamerového systému. 1.1.25 přechází vlastně veškerý provoz senior busu na pečovatelskou službu. V současné době ve spolupráci s paní Bodorovou, vedoucí sociální služby, jsme zařídili kancelář dispečera a řidiče senior busu. Nově bude služba, která bude vozit seniory i do Chybu za poplatek asi 60 korun, si bude stanovovat si paní Bodorová. Probíhají jednání na nákup přístroje AED, což je automatizovaný externí defibrilátor. Jsme jediná městská policie v Karlovarském kraji, která ho ještě nemá. Myslím si, že to je docela ostuda. Počítám, že nejpozději do konce března tam napravíme. Doplňujeme ve spolupráci s panem Hračem hasicí přístroje do vozidel. Opět vozidla nebyla vybavena, nebo respektive jedním hasicím přístrojem ze 3 vozidel, což teda není úplně dostatečný, takže doplňujeme. Pořídili jsme nový alkohol tester, měl by být dodán do pátku 12. teď. Pořídili jsme to z toho důvodu, že potřebujeme i pro aktivní spolupráci nebo efektivní spolupráci s Policií České republiky v případě dopravní nehody mít alkohol tester, který je ověřen Českým meteorologickým institutem, ne meteorologickým, ale meteorologickým, který kontroluje vlastně správnost a funkčnost toho přístroje, a výtisk z toho, nebo výsledek takové zkoušky se následně vytiskne a dá se v případě potřeby použít jako důkaz, což se současným přístrojem možný není. Výkon služby jsme teď na podzim hodně zaměřili do centra města, doufám, že to tady bylo vidět, já jsem tam teda strážníky potkával častěji, nákupní centra, a v současné době v souvislosti s ajskými Vánoci máme poslední výkon služby i o víkendech. Věnujeme se bezpečnosti plynulosti silničního provozu, jako je ku příkladu špatné parkování. Chtěl jsem od strážníků, aby se zaměřili především na parkování v místech, kde špatně parkující vozidla můžou tvořit překážku pro vozidla složek integrovaného záchranného systému, konkrétně pro ty obří vozidla hasičů, samozřejmě i sanitky a další věci. Nepřehlední zatáčky dále a dále.
V neposlední řadě se věnujeme velmi pravidelně, respektive každý den v době 7:35 až 08:00 se věnujeme dohledu nad bezpečností plynoucí silničního provozu základních škol. Je to v souvislosti s bezpečným příchodem dětí do škol. Největší problémy byly u kamenných školy, u hlávkové školy, tam to zajišťujeme my a občas nám u jiných škol vypomáhají asistenti. Od 20.12., což je v pátek, jsme zprovozňujeme nový mobilní telefon. Pracovně ho mám nazvaný jako výjezdový mobilní telefon. Ten telefon bude permanentně v hlídkovém vozidle městské policie, neboť nám dlouhodobě přetrvávají problémy s pevnou linkou. Zatím se ty problémy nepodařily odstranit tak, abychom zajistili dosažitelnost strážníků ze strany veřejnosti v případě potřeby, takže služební auta budou vybaveny mobilním telefonem. V roce 2025 plánujeme vybudování, vystavění samostatně stojícího webu městské policie, kde teda bychom řešili řadu jiných věcí, než ty, které jsou v současné době řešeny na webu, které stojí pod webem města. Tak, teď nějaké čísla. V zásobhodnotící období 19.10. až 6.12. je to odpůsobení zastupitelstva, 6.12. byla uzávěrky zprávy pro zastupitelstvo. Zprávu za rok 2024 předložím na následujícím zastupitelstvu v únoru. Takže za toto období jsme řešili dohromady 227 přestupků. Z toho bylo pouhých 10 přestupků proti majetku. Vesměs se jedná o drobné krádeže v obchodácích. Ne, že bych bylo tak málo, ale většinou jich pojme státní policie. Máme jich zkrátka jenom 10. Úplně stejný případ je občanské soužití. Obdobný případ jsou přestupky proti veřejnému pořádku a proti pořádku ve státní správě. Na druhou stranu jsme vyřešili celkem 174 dopravních přestupků. Velmi často se jedná o přestupky právě řidičů, kteří špatně parkují. A ostatní přestupky, to jsou přestupky například vraky vozidel, těch máme registrováno za to období 14. 183 případů, kdy jsme přestupky vyřešili příkazním řízením, tedy uložením blokové pokuty. Dalších 30 bylo vyřešeno domluvou a 14 bylo předáno správnímu orgánu k projednání. Měli jsme jedno jediné podezření ze spáchání trestného činu, to jsme předávali státní policii. Dále jsme řešili dalších 325 událostí, což jsou žádosti škol, žádosti jiných institucí, jako jsou soudy, státní zastupitelství. Odchytili jsme dohromady 9 psů. Za mě v tuhle chvíli vše. Otevírám tomuto bodu diskuzi, já si vezmu slovo, jestli dovolíte. Chtěl bych se zeptat, vím, že jsme o tom spolu mluvili, ale dneska mi volala paní kvůli těm zvukovým detektorům, jak to vypadá, tak se chci zeptat a možná by bylo dobré seznámit zastupitele, o jakou techniku se jedná a jak to vypadá s testováním. Takže detektory zvuku jsou umístěny na 2 místech momentálně. Probíhá testovací provoz, zatím je vše pod dozorem společnosti Iron Shield. S panem Malým jsme o tom debatovali. Nemáme zatím žádný záznam o tom, že by detektor zaznamenal nějaký zvuk, na který bychom museli my nebo státní policie reagovat. Je to ve zkušeném provozu momentálně na 6 měsíců a těch 6 měsíců máme od společnosti, která ty zvukové detektory poskytla zdarma. Po půl roce to vyhodnotíme a uvidíme, co dál. Dobře, děkuji, prosím, další dotazy. Kolega Šetečka. Já mám dotaz, vy jste říkal, že máte dost policistů. Kolik je potřeba policistů na provoz 24/7? No, na to úplně minimální zajištění provozu 24/7 za předpokladu, že se nebudou čerpat dovolený, za předpokladu, že nebude nikdo nemocný, je 15. To je úplně nejmenší možný počet policistů. Ideální stav je samozřejmě víc. Dá se to zajistit z 15. Já bych tomu chtěl doplnit, jako ta personální obsazení policie je samozřejmě dlouhodobý problém, jenom pro takovou představu, město Nejdej, které má 7 000 obyvatel, tak má 15 městských policistů a vím od nich, že to přesně ten počet, který potřeba k tomu, aby mohli sloužit 24 hodin 7 dní v týdnu. Ono podle některých teorií k tomu, aby byla městská policie efektivní ve městě, tak mají připadat přibližně 2 až 2,5 strážníka na 1000 obyvatel, což v našich podmínkách čítá minimálně 620 strážníků, spíš více.
Prosím další, pokud se někdo hlásí do diskuze. Děkuji panu řediteli a poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci městské policie o bezpečnostní situaci ve městě. Můžeme hlasovat. Usnesení bylo přijato, děkuji. Další bod, požádám kolegu Petrku. Dobrý den, nebo večer. Zastupitelstvu, teda k jednání finančního výboru. Máte tam od posledního zastupitelstva 3 finanční výbory. První finanční výbor, ten byl ze 13.11. Tam šlo de facto pouze o rozpočet a ještě byl bod různé. V bodě různé jsme měli dotační příjmy, takže jsme i tam dali úkol pro dotační oddělení. Rozpočet ten byl samozřejmě v návrhové formě, takže připomínky potom byly zohledněny v dalších variantách rozpočtu, které jsme pak nakonec schválili na finančním výboru 20.11. 20.11. byla další varianta rozpočtu, kdy už byla zohledněna většina, nebo respektive téměř všechny připomínky. Seznámil jsem ještě finanční výbor se střednědobým plánem, který jsem si poměrně celkem dost podrobně prostudoval, protože se dost lišil od střednědobého plánu, který předtím byl zpracován agenturou AQE a samozřejmě dodal hodně kvalitativních změn. Finanční výbor toho schválil, nebyly k tomu žádné připomínky. 4.12. na posledním finančním výboru jsme schvalovali plán práce, byli jsme seznámeni s upřesněním příjmu dotací na příští rok a měli jsme tam ještě bod nedobytnou pohledávku za 2,5 000, návrh na prominutí. To jsme stáli z programu, protože nakonec na základě připomínky pana starosty a když se poradil ještě s příslušnými lidmi, že to může schvalovat jenom rada města, která to už schválila a schválila prominutí pohledávky. Takže to bylo staženo z programu finančního výboru a pak jsme měli rozpočtová opatření. Rozpočtová opatření, pokud jste studovali, tak je to, dá se říct, body 14, 15, 16 a vlastně i bod 17 jsou neinvestiční dotace vesměs pro školy s výjimkou bodu 17, kde je investiční dotace 933 000 na téměř milion pro sluníčko, to je pro takzvané teens, což je zapojení převážně cikánů na trh práce. No, jaký bude výsledek, to asi všichni víte. Takže k tomu, do čeho stát vrátí peníze. 18. rozpočtové opatření, nebo respektive číslo 18, tam je nejvíc změn, protože když už byly zohledněny prakticky očekávané výsledky za letošní rok. Jsou tam převážně dotace, největší změna je tam, dá se říct, jsou to podstatně vyšší příjmy z úroků, protože v původním rozpočtu nebo ve schváleném rozpočtu bylo pouze 5 milionů a nakonec to dělá 20 milionů, což je dost podstatný rozdíl. A jsou tam 2 důvody. Za prvé, první důvod je ten, že to bylo zřejmě v rozpočtu trošku podhodnoceno, no a potom banky tenkrát zvedly dost podstatně, kvůli inflaci dost podstatně zvedly úroky, takže se dostaneme přibližně na 15 milionů, teda na 20 milionů a podle paní Gruberové dokonce se dá očekávat, že ještě budou ty úroky o něco vyšší. Pak tam byla daň z nemovitostí, kterou nám laskavý stát zvedl o něco, takže tam přišlo do příjmu navíc 7 240 000, pak nás laskavě obral o
asi 110 milionů z hazardu, jak asi všichni víte. Pak tam byly vratky za elektřinu 3 miliony 087. Takže to jsou asi ty největší rozdíly. Pokud máte k tomuto rozpočtovému opatření nebo k dalším bodům, třeba finančnímu výboru, nějaké připomínky, tak dávám příležitost diskuze. Pokud nemáte, tak prosím návrhovou komisi. Nebo má někdo? Prosím. Dobrý den, já bych poprosil jenom pana Petrku, aby to, co říkal, nazýval pravými jmény projektních, není zapojování cikánů, ale osob sociálně vyloučených, ohrožených sociálním vyloučením, a to nejsou opravdu jenom členové romské komunity. A je to nástroj politiky, sociální politiky města, takže si myslím, že je to váš názor, já vám ho neberu, ale je dobré si myslím zachovávat nějaký dekorum. Jo, děkuji. Tak jsem byl pokládán, takže prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Aši bere na vědomí za A. Zápis a usnesení z mimořádného 17. jednání finančního výboru, za B. Zápis a usnesení z 18. jednání finančního výboru, za C. Zápis a usnesení z 19. jednání finančního výboru a za D. Rozpočtová opatření číslo 14 až 17 roku 2024 schválené radou města. A za druhé, zastupitelstvo města schvaluje za A rozpočtové opatření číslo 18/2024 a za B plán práce na první pololetí roku 2025. Tak, můžeme přistoupit k hlasování. Usnesení bylo přijato, děkuji. Pokračuje kolega Petrka. Takže k návrhu rozpočtu vlastně jenom takový malý úvod. Ze samotného salda rozpočtu rozhodně nelze odvodit, že by, jak hospodaří samospráva, zda dobře nebo špatně. Dá se říct, že to, co asi nejvíc vyčítám našim předchůdcům, je to, že na účtech měli obrovské přebytky, víc než půl miliardy, a aby to tak neřvalo třeba, tak se dalo třeba 160 milionů do Sberbank. Protože naprosto nechápu, že dopustili chátrání škol, školek, bytového fondu, že se neuskutečnila rekonstrukce AKS a tak dále. Takže to asi jenom tak na úvod rozpočtu. Dostali jste, dá se říct, pátou variantu rozpočtu, tak pro zajímavost, v té první byly výdaje 733 milionů, v této, kterou jste dostali, je 691 milionů, tedy rozdíl přes 140 milionů. Zobrazovalo to zbožná přání jednotlivých odborů, jako například růst mezd o 21,5%, případně metodické chyby, jako je třeba investiční rezerva 40 milionů. A tomu ještě co dodat. Metodika zpracování rozpočtu je dost zvláštní a moje logika se k tomu docela spírá. Ve výdajích jsou třeba prostředky na investice, které se nebudou dělat, pokud nedostaneme dotaci. Nebo jsou tam vysoké zálohy na plyn či elektřinu, i když vím, že dostaneme vysoké vratky. Očekávám zejména kolem bazénu, který bude více asi rok a půl uzavřený a tak dále. Saldo je tedy 321 milionů, ale z toho jenom tak uvedu, samozřejmě to vše kryté tím, co máme na účtech, a jenom z těch 320 milionů ze Sberbank tam bude krytí 100 milionů. S panem starostou jsme se dohodli, že, jak jsem uvedl, že ta logika se trošku spírá logice, tak jak se zpracovává rozpočet, a domluvili jsme se, až budeme zpracovávat rozpočet pro rok 2026, že k tomu přizveme pana inženýra Tesaře, kterého většina nebo někteří z vás dobře znáte, protože řadu z nás školí, a co se týká ekonomiky měst, a také nám jeho firma de facto zpracovala
ten střednědobý výhled rozpočtu. Takže pokud máte něco, otvírám prostor k diskuzi. Já bych chtěl jenom uklidnit zastupitele, tam je taková formulace v tom návrhu usnesení je, že schodek rozpočtu bude krytý prostředky, které máme z minulých let nevyčerpané a zároveň úvěrem. Jo? Já jsem se na kvůli tomu speciálně volal. Je to taková zvláštní formulace, my si na ten schodek nebereme úvěr, ale vzhledem k tomu, že už máme dlouhodobý úvěr na bydlení, který se stále čerpá a je součástí rozpočtu, tak proto to usnesení musí být takto formulované, že je tam teda zahrnuto v tom návrhu, že se to týká i úvěru. Jo, ale samozřejmě my nekryjeme schodek rozpočtový úvěrem, ale převážně prostředky nevyčerpané z minulých let a z přebytky. Děkuji. Takže má ještě někdo? Má někdo ještě k rozpočtu samotnému? Takže prosím návrhovou komisi. Za prvé, zastupitelstvo města schvaluje schodkový rozpočet na rok 2025, tak jak je uvedeno v důvodové zprávě. Za druhé, zastupitelstvo města zmocňuje radu města Aše, tak jak je uvedeno v důvodové zprávě. Za třetí, zastupitelstvo města bere na vědomí za A rozpočet města Aše na rok 2025 a za B k rozpočtu města nepřišly písemné připomínky ve stanoveném termínu a na zastupitelstvu města bylo na připomínky zodpovězeno. Za čtvrté, zastupitelstvo města ukládá finančnímu odboru provést rozpis rozpočtu na jednotlivé položky dle pokynů odborů. A ještě něco dál není, jestli to můžete posunout. A to je vše. Děkuji, můžeme přikročit k hlasování. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Můžeme přistoupit k dalšímu bodu, kolega Petrka. Já už jsem se zmiňoval o tom střednědobém výhledu na rok 2026 až rok 2029. Z mého pohledu nemám k tomu žádné připomínky, když jsem se snažil ho dost zevrubně prostudovat. Podstatně se liší od toho rozpočtu, který byl na předchozí roky, to znamená na rok 24 až 27 zpracován agenturou APL, která vůbec nezohledňovala třeba investice na rozdíl od tohoto zpracování inženýrem Tesařem. Takže finanční výbor k němu neměl žádné připomínky. Pokud je máte vy, tak prosím diskuzi. Pokud nemáte, tak prosím národovou komisi. Zastupitelstvo města schvaluje střednědobý výhled rozpočtu města Aše na roky 2026 až 2029. Můžeme hlasovat.